Dámy a pánové, jsem Robert Vašíček, občan Prahy 11, autíčkář, pejskař a cestovatel. Dnes vám poodkryju roušku tajemství řízené opozice SPD krůček po krůčku, jak vznikla a opravdu se nestačíte divit. Klíčové je pochopit, kdo je Tomio Okamura. Narodil se 4. července 1972. Jeho maminka Helena Holíková pocházela z komunistické rodiny. Jeho tatínek Matsuo Okamura byl korejský sirotek, adoptovaný bohatou japonskou rodinou Okamura. Z psychologického hlediska otec Matsuo celý život hledal identitu, protože nebyl Japonec ani Korejec, ale byl sice korejského původu, ale korejsky neuměl a k japonské společnosti nepřilnul. Našel si tedy Češku z východního bloku a udělal si s ní 3 děti, které si dál nesou jejich odlišnosti a podle mých poznatků z osobní spolupráce s Tomiem Okamurou z něho vyrostl deprivant a sociopat, navíc s rodovým zatížením v podobě psychiatrického onemocnění jeho matky Heleny Holíkové. Právě kvůli časté hospitalizaci Okamurovy matky na psychiatrii vyrostl Tomio v dětských domovech, kde ho šikanovali a týrali, což zřejmě podpořilo dědičné psychické zatížení. Tuto informaci čerpám z vyprávění nejen Roberta Brunslíka, člena SPD Praha, který byl s Tomiem na jednom pokoji v děcáku. Existují i nahrávky, ale ty bych případně poskytl až soudu. Na vztahu Brunslík-Okamura jsou krásně patrné rysy Tomiovy povahy. Robert Brunslík v roce 2015 kandidoval na předsedu SPD Praha a vyděšený Tomio se právem obával, že by se do politiky mohl dostat člověk, který ho poznal počuraného a zmáceného, což byla všední část jeho života v děcáku, protože měl jinou barvu pleti. A tak tajně nařídil členům SPD Praha, aby hlavně Roberta Brunslíka nevolili předsedou SPD Praha a raději podpořili Vítězslava Nováka. Takto se Novák stal předsedou SPD Praha a skončil až po několikáté neúspěšné kampani po volbách 2021, kdy SPD Praha tragicky vyhořela ve sněmovních volbách. Tomio Okamura vyrůstal střídavě v Česku a Japonsku a když opustil brány děcáku, jako týrané dítě utekl do Japonska, kde se pokusil najít svou identitu. Koktal, počurával se, ale nebyl schopen studia, proto je dodnes Tomio Okamura nevzdělaný samouk, který vychodil pouze základní školu, ani výuční list, ani maturitu nemá. Všimněte si prosím a položte Okamurovi tento dotaz, že se vám nikdy veřejně nepřizná, že opozici v této zemi vede hlupák se základním vzděláním bez výučního listu nebo maturity. Proto je tolik pravdivá moje teze, že SPD vede vysokoškolák z hnojárny, inženýr Radim Fiala, ale o něm až později. Tomio Okamura v Japonsku neměl vůli ani mozek, aby studoval a proto vykonával podřadnou práci v podobě prodavače popcornu v kině. Ani tomu nešlo. A proto dělal nakonec popeláře v rodinné firmě Okamurů. Frustrovaný Tomio utekl zpět do České republiky, kde si otevřel pobočku japonské cestovní kanceláře Tommy Tours. Jeho business model byl následující. Japonské turisty povodil po spřízněných prodejnách českého křišťálu a obyčejné bižutérie, kde jim vnutili předražené cetky z jablonecké bižutérie a s majiteli obchodu se podělil o zisk. Čerpám informace z policejního spisu souvisejícího s kauzou majitele obchodu. Dále osobně znám řidiče, který pro Tomia vozil turisty. Abyste opět pochopili jeho povahu, turisté měli určený počet zastávek, ale bylo zvykem, že si na řidičovi vykřičeli více zastávek, protože Japonci obecně rádi fotí památky. Na konci vděční turisté dávali řidičovi zpropětné do kapsy a nebyly to malé peníze, v řádu stovek korun, takže si odnesl třeba 10 000. Když se to dozvěděl Tomio Okamura, začal s turisty jezdit a na konci cesty je osobně kasíroval a s řidičem se ani nepodělil. Tento rys sobeckosti je Okamurovi velmi vlastní. Jak říkám, osobně znám svědka, který toto Okamurovo jednání může doložit a není problém u soudu doložit, že pro Tomia jezdil. Klíčové pro Tomia bylo setkání s Jaroslavem Novákem. To je mozek Okamurova biznesu. Společně založili pivní magazín, společně kasírovali od italských hotelierů peníze, když jim Tomio sliboval české turisty a měli na to glejt Jirky Paroubka. Ten jim výměnou za tento kšeft pokřtil Okamurovu knihu Umění vládnout. Je mi líto, Tomio, ale já tě znám lépe než ty mě, protože jsem celou dobu insider a na tom křtu jsem byl taky. Jiří Paroubek dal Jaroslavu Novákovi, kterému se v hospodských kruzích přezdívá Večerníček, taky jiný zajímavý úkol. A to bylo vypudit Miloše Zemana ze sociální demokracie. Podal na něho tedy trestní oznámení a Zeman opustil sociální demokracii. Více důkaz odkazu na Facebooku a nebo v kontaktě. Tehdy poprvé duo Večerníček Okamura pochopilo, že na politice se dají vydělat peníze a o to především jde. V roce 2011 Večerníček vymyslel kandidaturu do Senátu a Tomio začal chodit s dcerou zlínského lékaře. To bylo součástí plánu na naturalizaci Okamury ve volebním regionu. Začal chodit s o 19 let mladší slečnou, spočítejte si schválně, jestli jí v té době bylo alespoň 18 let.
Dále se obklopil sociálním demokratem a policejním funkcionářem Jaroslavem Staníkem, který mu otevíral dveře v regionu. Ze svého vztahu udělal ještě před volbami Okamura mediální biznis, jak je jeho zvykem. Tomio Okamura porazil hejtmana Stanislava Mišáka a stal se senátorem. Když české tajné služby hledali řízenou antisystémovou opozici, vznikly dvě iniciativy. Occupy Now, vedené současným policejním informátorem Janem Cemperem z Manipulátoři.cz, a Holešovská výzva. A právě Holešovská výzva oslovila Tomia Okamuru a ten nelenil a s Vítem Bártou z Věcí veřejných a Tomášem Hrdličkou z ODS skrze jeho nejbližšího kamaráda inženýra Radima Fialu založili Úsvit, který skutečně uspěl ve volbách. Ukázalo se ale, že Okamura s Hrdličkou se bude muset dělit o peníze se společnostmi spojenými s Vítem Bártou. Proto zašel Radim Fiala za poslancem Markem Černochem a chtěl po něm, cituji, abychom sundali Okamuru. Stalo se tak po neúspěšných volbách do Evropského parlamentu v roce 2014, ale až poté, kdy už Tomio Okamura zaregistroval doménu www.spd.cz, informace k dohledání na stránce www.nic.cz. Takže telegraficky. 7. listopadu 2014 zakládá Tomio Okamura doménu www.spd.cz a teprve 24. března 2015 byl vyloučen z klubu a projekt SPD.cz naplno rozjel právě s tím Radimem Fialou, který došel za Černochem, aby spolu sundali Okamuru. A pokračujme. Blok proti islámu zkrachoval, když Martin Konvička odmítl spolupráci s Úsvitem poté, co se potkal s Radimem Fialou a dostal příslib financování kampaně. Tehdy se duo Okamura-Fiala zbavilo nejvážnějšího konkurenta a rozjelo biznis jménem SPD. Tolik Tomio Okamurovi. Podvod na voliče od samého počátku. Hlavně jak chcete věřit vlastenectví a boj proti Evropě a Evropské unii a nelegální migraci člověku s rodinnou anamnézou, který ještě v roce 2011 zasedal v porotě o nejkrásnější cizinku Miss Expat. Jak chcete věřit člověku, který svou přítelkyni zabalil do hidžábu v mešitě a strašně moc se mu to líbilo. Tomio je prostě kontinuální převlékač kabátů. Včera ve středu 23. září 2023 jsem se já a naše iniciativa My, co tu žijeme, stali předmětem diskuze na Svobodném rádiu, což je placený pořad hnutí SPD. Orgány činné v trestním řízení dobře vědí, že na účet pana Kapala chodilo z účtu Tomia Okamury pravidelně 15 000 korun, aby si Kapal se Soňou přilepšili k důchodu. Co tedy zaznělo na mou adresu? Pustíme si to. Dobře, tak já to zkrátím a chci být slušnej na video pana minulého z Prahy, jak se jmenuje. Jak říkal, že Tomio jenom houtkou a že to všechno řídí Radim Fiala. Jak se jmenuje? Robejšek nebo ne Robejšek? Nevím, koho máte na mysli. No z té Prahy byl bývalým zastupitelem. Jo, Vašíček. Na Praze. Vašíček. No, Vašíček, ano. No jo, ano, Vašíček. To ani nemluvte, aby to Tomio Tomáš vetoval, protože tohle to, co on tam říkal, to opravdu... ten člověk dělá. To je psychopát, to je nemocný člověk, Pepo. Tak, teď jsem to stopnul. Připomněl bych, že pan Kapal je notorický lhář a to je risk, na kterém se s Tomiem Okamurou perfektně shodují. Kapal o sobě vyprávěl například, že byl kooptován do federálního shromáždění, přitom na stránkách parlamentu žádná taková informace není. Byla to tedy sprostá lež. Proto i stanovení mé psychiatrické diagnózy ze strany pana Kapala považuji za další z řady nesmyslů, kterými obelhává své posluchače. Pojďme si to poslechnout dál. Tak jo, díky moc. No, ale posluchači to nevnímají, tak jako my. Oni potřebují to slyšet, aby se Tomio obhájil. Protože tohle bylo nadšení úplně nejnižšího pro mě, jakoby vůbec... Já vůbec nevím, o co jde, ale... Dobře. Ale... Děkuju moc, držím palce a SPD, prostě věřím, že... Ježiš, teďka jsem to vypnul objem, teda se omlouvám. Děkuju moc za to. Já teda upřímně řečeno, mě samozřejmě ti, co se snaží poškodit SPD, těch lidí je samozřejmě na té scéně tolik těch politických prostě oponentů, jsou to přímíci vládní pětikoalice, jsou to různí neúspěšní politici, kteří to nemůžou přenést prostě přes srdce.
a já ty lidi ani neznám, se přiznám, já blíž ani je nesleduju, takže vždycky říkám, prosím, pro ta fakta, jako snažím se všechno komunikovat v médiích, na sociálních sítích, chodím tady třeba i do Svobodného rádia, takže ty nějaký, já nevím, co vůbec jde, ale pořád budou jako pomlouvat dokola, protože ten pan Vašíček, jestli pamatuju dobře, před několik let neuspěl v rámci SPD, že už ho v SPD Praha nechtěli, jako, no takže s ostudou odešel, protože členská základna se s ním prostě, oni ho tam už já nechtěli, jestli si na to pamatuju dobře, to znamená. Tak, Tomio Okamura, slyšeli jste, co právě řekl, netřeba to opakovat. Bylo by skvělé, kdyby si pan Okamura přečetl stanovy vlastního hnutí, protože jediný, kdo vylučuje z hnutí podle stanov, je pouze Tomio Okamura a jím navolené předsednictvo. Hlas Okamury je rozhodující. Členská základna mě tolik nechtěla, že po mém odchodu odešla většina tehdejších členů a v SPD Praha zbylo torzo z původních 100 členů. Jako vzor si můžeme vzít jednotlivé lídry a kandidáty ve všech typech voleb, které kdy SPD postavilo do voleb, a zjistíme, že SPD programově likviduje své členy, protože jako řízená opozice má za úkol opozici oslabovat, nikoli posilovat její pozice. Pojďme na to chronologicky. Krajské volby 2016. Plzeňský kraj. Předsedkyně a poslankyně Jana Levová odejita ze sněmovny i vedení SPD Plzeňského kraje. Posléze vystoupila. Místopředseda Zdeněk Maštalíř vyloučen poté, kdy stejně jako já kritizoval noviny na vlastní oči pana Jana Číška. Místopředseda Miroslav Kleisner odejít z funkce a vystoupil. Pavel Bezoucha vyloučen. Krajská zastupitelka Drahuše Sekmillerová odejita z kandidátky a ukončila členství. Adéla Dvořáková vyloučena. Krajský zastupitel Martin Šebesta odejít z kandidátky a ukončil členství. Ústecký kraj. Předsedkyně a poslankyně a dlouholetá milenka Tomia Okamury Tereza Hyťová odejita z kandidátky a ukončila členství. Liberecký kraj. Místopředsedkyně Aranka Čangová vyloučena. Královéhradecký kraj. Místopředsedkyně Luďka Tomešová vyloučena. Zdeněk podal odejít z volitelného místa kandidátky, další místopředseda a bývalý poslanec Petr Vrzáň vyloučen poté, kdy SPD daroval peníze. Lídr kandidátky Helmut Dohnálek, který odmakal celou volební kampaň, vyloučen a vyškrtnut z kandidátky doslova pár hodin před koncem lhůty pro opravu kandidátky, tedy v den voleb. Jaká musíte být lidská zrůda, když vyloučíte člověka v den voleb? V tomto kontextu je Tomio Okamura lidská zrůda bez empatie a kousky cti. Pardubický kraj. Předseda poslanec Jiří Kohoutek vyloučen z SPD, úspěšně vyhrává jeden soud za druhým. Kraj Vysočina. Europoslanec a krajský zastupitel generál Hynek Blaško odešel poté, kdy měl nominaci na prezidentského kandidáta a Okamura si s ní vytřel žluté pozadí. Jaká lidská zrůda musíte být, abyste pojmenoval stranu Přímá demokracie a pak ignoroval volební práva svých členů? Karel Fink odejít poté, kdy mu kvůli SPD zkrachovaly firmy a SPD se ho zřekla, protože už by dál nemohl platit černé financování volebních kampaní, které SPD napříč kraji běžně provozuje. Svědků na vás máme dost, pane Okamuro. Minimálně 20 by jich k soudu přišlo. Jihomoravský kraj. Karel Cholek odejít. Místopředseda Kamil Papežík vyloučen. Teď jdeme dál. Poslanecká sněmovna 2017. To byl ten první velký volební úspěch. Praha. Poslanec Jiří Kobza odejít na nevolitelné místo kandidátky. Pomohli jsme mu zpět ke zvolení, aby pan Jan Čížek nebyl ve sněmovně. Předseda Petr Krátký odešel v reakci na zvolení na nedemokratické praktiky. Předsedkyně Věra Příhodová odešla v reakci na nedemokratické praktiky. Koordinátorka Štěpánka Černá-Koubová odešla v reakci na nedemokratické praktiky. Jiří Kocman vyloučen za kritiku nedemokratických poměrů. Daniel Šmerda vyloučen za kritiku nedemokratických poměrů. Dana Vídáková odešla v reakci na kritiku nedemokratických poměrů. Ladislav Logaj odešel v reakci na nedemokratické praktiky. Pavel Hornát vyloučen za kritiku nedemokratických poměrů. Petr Hájek vyloučen za kritiku nedemokratických poměrů. Renata Kaňková odešla v reakci na nedemokratické poměry a praktiky v SPD. Liberecký kraj. Dvojka kandidátky Aranka Čangová vyloučena za kritiku nedemokratických poměrů. Královéhradecký kraj. Místopředsedové Luďka Tomešová a Petr Vrzáň vyloučení pro kritiku nedemokratických poměrů. Ivana Schubert-Dickfeld vyloučena za kritiku nedemokratických poměrů. Všude vám samozřejmě dávám odkazy, takže si to můžete zkontrolovat, že mluvím pravdu.
Pardubický kraj. Lídr a poslanec Jiří Kohoutek vyloučen pro kritiku nedemokratických poměrů. Jihomoravský kraj. Místopředseda Vlastibor Čermák vyloučen pro kritiku nedemokratických poměrů. A pojďme se podívat na kandidátku do Evropského parlamentu, kde jsem tvořil čelo kandidátky poté, když jsem 3krát za sebou vyhrál primárky, poté, když je kvůli tomu 2krát zrušili. Na kandidátce bylo 21 kandidátů. Kandidátka číslo 6 a krajská zastupitelka Elvíra Hánová. Vyloučena pro kritiku nedemokratických poměrů. Kandidát číslo 7 Robert Vašíček, moje maličkost. Vyloučen pro kritiku nedemokratických poměrů. Vyloučení navíc nebylo podle stanov, takže jsem 8 dní po neúspěšné reklamaci vyloučení sám podal rezignační dopis, protože ve straně snímandy, kteří neumějí ani řádně podle stanov vylučovat, fakt nebudu. Jako důkaz zhruba 10 soudů, které bývalí členové vyhráli, ale já už prostě nikdy nechci být v řízené opozici. Nejsem agent Okamura. Hnusí se mi, jak SPD podvádí voliče. Kandidát číslo 8 Hynek Blažko odešel poté, kdy ignorovali jeho nominaci na prezidentského kandidáta a dokonce ji vyhrával. Místo něho dali starou baštu, která dnes leží v léčebně dlouhodobě nemocných a není schopna vykonávat mandát. Kandidát číslo 10 John Vostenák vyloučen pro kritiku nedemokratických praktik. Kandidát číslo 12 a krajský předseda a krajský zastupitel Radek Henar vyloučen pro kritiku nedemokratických praktik. Kandidátka číslo 13 a spisovatelka Ivana Šubert-Dickfeldová vyloučena pro kritiku nedemokratických praktik. Kandidát číslo 18 Vlastibor Čermák vyloučen pro kritiku nedemokratických praktik. Tak si to spočítejte. Co je to za strana, kdybych použil skloňování nedouka Okamury, kde z 21 kandidátů plná třetina, tudíž 7 kandidátů, je vyloučeno a ignorována jejich kandidatura? Kdo volí SPD, dopouští se dle mého názoru trestného činu vlastizrady. Podle paragrafu 309 trestního zákoníku 40/2009 sbírky. Tomio Okamura, přečteme si, nebo pustíme si dál, co tam vypráví. Ať si to poslechneme celý. A výsledkem je to, že ten člověk, který, jestli si pamatuju, prošel x politickýma stranama, z každé z nějakého důvodu odešel, nebo prostě... Naposledy od Pirátů. Aha, no. Tak, teď jsme slyšeli pana Kapala, který tam řekl, že se naposledy odešel od Pirátů. Taky bych se na chvíli zastavil. Žije Vladimír Kapal, chorobný lhář, dobře víme, z mnoha dalších případů. Veřejně proto vyhlašuji, že dám 1 milion českých korun tomu, kdo prokáže, že jsem někdy byl členem Pirátů. Samozřejmě, že nebyl. No, takže já jako léta jsem toho člověka už ani neviděl, viděl jsem o nějakým meetingu nebo nějakým setkání tenkrát, ale to je prostě průvod. Tak, přátelé, o Kamery už bylo myslím dost a tak dále. Po tom všem, co jste se dnes dozvěděli, můžete ještě někdo s klidným svědomím volit SPD? Prosím, abyste si mé video sdíleli a k tomu, kterým by to nestačilo, zjistěte si, jaký miliardář je Okamurova pravá ruka a politický loutkovodič Radim Fiala. Na stránce www.hlídačstátu.cz si najděte osobu jménem inženýr Radim Fiala. www.hlídačstátu.cz a sledujte tok peněz Evropské unie, NATO a veřejnoprávních titulů. A pochopíte, že SPD je nejen řízená, ale taky placená opozice. Odkaz pod videem na Facebooku anebo v kontaktě. Kdyby někdo z vás měl mentální problém si odkaz na tuto veřejnou stránku otevřít, zacituji vám. Místopředseda SPD Radim Fiala se angažoval v 5 státních firmách. Angažoval se také ve 193 neziskových organizacích a v 6 soukromých firmách. Tyto subjekty mají se státem od roku 2016 celkem 213 smluv, to byla SPD, pozor na to, 213 smluv v celkové výši 139 milionů korun. A to je jen vrchol ledovce. Já vám to vyjmenuji, jak tečou vaše prachy, vy hlupáci. IF Facility 104 milionů korun. IFP Service, to je jako inženýr Fiala. IF 29 milionů korun. Jižní Hana, obecně prospěšná společnost, 15 milionů korun.
Art Econ, vyšší odborná škola, kterou vedl pan Šmucr, pravá ruka pana Radima Fialy a toho času za vlády Petra Fialy prezident nejvyššího kontrolního úřadu. Vám to pořád nedochází, že nemůže být pravá opozice SPD, když pravá ruka Radima Fialy, lídra SPD vedle Tomia Okamury, je prezidentem nejvyššího kontrolního úřadu s posvěcení a se souhlasem premiéra Petra Fialy? Vám to pořád nedochází? Tak, jedeme dál. Takže tato vyšší odborná škola Art Econ 15 milionů korun. Papír Premax SRO 2 miliony korun. Kinologický klub Židlochovice 1 milion korun. No budiš, no, ale tak milion na pejsky je zajímavý. Další drobné odmítáme jmenovat. Kdyby vám to nestačilo, jsem připraven rozebrat Fialovy svěřenské fondy na Slovensku a dostaneme se k částce několika miliard korun. Sdílejte si to, prosím. Pravda osvobozuje. A vy už v příštích volbách nemusíte být hlupáci, kteří volí falešnou, řízenou a placenou opozici SPD. Sdílej to dál.